Sám se sebou, vidíš, jak to dopadá, zapneme se dva klanovky a čelo tady prostě už šílí. Trepi sama mluvou. A co dostaneme teď? OK. Polak. To by mohlo jít. Kto Polak se nenapil. To Polak a je. Rečer. Fuselay, nevím. Lance. Laska. Tak kdo chce lancáky? Ty? A ty půjdeš. Do psu? Chceš. Jakože... No, tak jo, pojďte mi vlézt do zadku, jo. Musím do sehlát. Přes vodu, ale... Přes vodu, jo, tak jo. A vím, je to ten nejblbša taktika, jaká může být a Gumbag, kde se teraz asi rotuje. Ne, v době. Gumbag netuší, takže je to v pohodě. Tak pojď asi to natočit, jo, a jakým stream to pak také dopadne. Moje, to je akurát. To píči. Pust se mi už, můžeš se mi pustit. Action mi nabere. Já fokusuju tlesiu. What? Ten terén je fakt dobrý. Je dál trešní čokolk. Černé mám. Lily a Polo. Práci. Ona jde vpravo. Jo, vidí, jak jsou na mapě. Vylez pod něho, ty teplou šujete. Gololo to.